pomsta a intriky. Ale tak lacil z toho nevyvážeš! Ty mě zase tak lacil na opatky nedostaneš. Se ještě uvidí, kdo koho dostane. Dostihnou každého. Tak oni tě nepostaví do volební kandidátky, ty si to necháš líbit jen tak. Uvědomuješ si vůbec, co to znamená? Kdo bude sloužit nedělní směnu? Musím vám říct, my jsme sakra zaspali. Děláme pořád to samý a svět už je dál. Když se s tím popereme hned při prvním náběru. Tak se poperte! A kdo nám to zaplatí? A jak? A já za paušál nedělám, já jdu jen v akordu. A kdo se stane novým ředitelem? A bydlí mi, abych to tady šéfoval. Synové a dcery Jakuba Skláře. Ve čtvrtek ve 20:20 na Joy Family.